Tady! Tady jo! Sem! Už to, Honziku, nasaď si to tam! Super! Čučit sebe na závodní dráze. Dobrý, já už to vodím, už to vodím! Dobrý, Honzi, jdu tahat do klasa. Do vody! Čučit se do toho. Ještě dolů! Kdo chce potles, prosím o potles pro tyto děti, protože to je výborný. Opravdu si to zaslouží. Pravý proud splnil. Čekáme na levý proud, moc nechybí. Ano, právě se tak stalo. Děkuji. (57,77) výsledný čas.